můžeme to začít? Tak přátelé, zkusíme to, jdeme na to. Tak ahoj Míšo, já bych se tě zeptala, proč by si chtěla být zrovna ty Miss Party Planet? No tak určitě bych si chtěla vyzkoušet, jaký to je. Že bych si chtěla vyzkoušet, jaký to je. A chtěla bych si zkusit jeden pověd moderna, no nebo my. Zároveň vám hodně mě zajímalo, co by si udělal, jaký jsou tvé přednosti? Tvé přednosti hlavně taneční, tancují fitness aerobik a dále mám schopně zorganizovat nějaké akce. Já musím říct, že ty pané můj favorit. Musí to sekne. Možná favorit nás všech, Ivono, ahoj. Prosím tě, vypadáš jako modelka Tomáš, jako modelka Maškulka. Jednoho. Sakra. Jenom jednoho, sakra. A to musíme napravit. Jak bude vypadat ideálního muže? My všechno se vnitřně nevěřím, má vypadat. Tak určitě by měl být učinej, měl být společenský a měl by prosadit. Já musím říct, že Aneta je můj favorit. Ahoj Aneto, já jsem tady na všechny tady v relaxu. Mě by zajímalo, jaké je tvoje životní moto. Tak máš životní moto je... Já si ten život užívám tak, jak ho cítím a... Díky moc. Já musím říct, že Adriana je můj favorit. To je nám, že Adriana je nebo všechny hodnotní favoritky. Ne. Ale Adriana, já se tě zeptám. Tady jsem. Já se tě zeptám, kdyby se vyhrála, co bys si změnila? U nás. Všude, kterému bych se ve světě. Co bys si změnila, kdyby se vyhrála? Vyšela hru, mě by zajímalo, jaký máš ten osobní názor na české show business. Co se o něm lidí myslíš a mluvíš? Já si myslím, že v českém show businessu... Já vlastně nevím, ale třeba já bych jenom tu skvělánu a myslím, že tam je hodně správných věcí a nepravdivých. Já vlastně nemůžu mluvit o těch show businessu mluvit, ale to skvělitě neznám osobně. A už pojď. A Bělko, ty se tam rozšafná, veselá, určitě si favoritka na budování našeho DJ. Velmi, to je jak jinak, že jo. Velmi rychlá slušná otázka, chceš pojít slavná? Já si myslím, kdo by nechtěl, že jo. Klopka. Co když si myslíš, že si máš si dovolit klapky? Já bych se tě zeptal, my zastupujeme modelky a ty nejsi sice vysoká, ale určitě máš jiné přednosti a mě by zajímalo, jak je. Největší přednosti asi hezké nosné. Andrejku, já se tě zeptám, kdo je z českých modelek tvůj vzor a proč? Náhodou nedopadlo, máš něco v záloze, nějaký zadní vrátka, studuješ, čím by si se chtěla stát v budoucnosti? Tak já jsem s tímhle vůbec nepočítala, ale v budoucnosti bych chtěla být třeba letuška. Oh,
číslo, si těma hlasy, všichni se na tom shodli. Prostě Nikola, jasná trojka. Zůstává spoustu cen a pusu od Finice. Takže přátelé, druhý místo. Jedenáctka, Andrea. Já bych pustil fanfáru, ale já žádnou nemám. Takže první místo obsadila holčina číslo 2 Veronika. No to je to moje favoritka, sakra. Ještě jednou opakuju, holky dostávají holčiny do palasu na bezbolestnou liposukci. Na podzemní hubu a spoustu dalších hodnotných cen. Tak nějakou rostlinu koukám. Můžem to pak upolit. Takže fakt tady ještě jednou velký potlesk pro holky.